Naladili jste vlny Svobodného rádia. Z nich se vám právě hlásí studio Lípa Praha. Přejeme vám příjemný poslech. Přátelé, vítejte na palubě. Rychlostí blesku se k vám blíží pořad Letem světem internetem, ve kterém vám přinášíme komentáře, názory a novinky, které jsme pro vás vyhledali na různých serverech. Přejeme příjemný poslech. Vaše studio Lípa a Iveta Richtaříková. Hezký večer, vážení a milí přátelé, vítám vás u Letem světem internetem. Dnes je 31. července 2018, čili poslední červencový den a máme před sebou srpen a ten zdá se bude horký, nicméně potom už bude pozvolna přicházet podzim. Takže zima se blíží, jak se říká v románu Hra o trůny, jehož druhý díl Střed králů právě vysíláme pravidelně v pondělí až ve středu, vždycky večer v rámci kulturního večera. No a my se pustíme do dalších zpráv a některé z nich jsou ještě z víkendu, protože, jak víte, tak o víkendu nevysílám. No a potom jsou zde zprávy a články zcela nové. Dnešní Letem světem bude trvat dvakrát tak dlouho, jako obvykle. Máme prostor od 18 do 20 hodin a ve 20 hodin potom přivítá pan Vladimír Kapal ve studiu Beta pana Tomio Okamuru. Takže se všichni máme na co těšit. No a nyní již se pokusím já přispět svou troškou do mlýna. Začneme na serveru Středoevropan článkem, který vyšel 28. července pod titulkem Orbán chce od nové Evropské unie potrestání těch, kdo nechali do Evropy přijít miliony migrantů. Maďarský premiér Orbán, který včera prohlásil, že dny Evropské komise jsou sečteny, hovořil o tom, že volby v roce 2019 přinesou do vedení Evropské unie novou krev. Očekává se úspěch pravicových protimigračních stran a ty budou mít podle Orbána jeden důležitý úkol. Orbán řekl, že nová komise by neměla trestat země, které chrání před migranty své hranice. Naopak nové vedení Evropské unie by podle něj mělo potrestat ty, kdo v protikladu s pravidly Evropské unie miliony migrantů do EU pustili. Orbán je nejsilnějším a nejvýše postaveným evropským politikem, který zastává protimigrační linii. Není ovšem sám. Pokud tato naše linie, kterou Orbán vede, zvítězí, bude to znamenat, že se mnozí budou muset ze svých postojů zodpovídat. A to se týká především úředníků Evropské unie, kteří činili kroky směřující k výměně evropské populace nebo naopak nečinili, co činit měli. Politika není hra bez odpovědnosti a nová Evropa musí učinit jasné gesto, že rozvracení evropských národů nebude tolerováno. Upřímně, jde o boj na život a na smrt. Nejde jen o nějaké ideové spory, jde skutečně o to, zda Evropa a její národy přežijí nebo zmizí v kosmopolitní šedi a o tom se může rozhodnout ve volebních místnostech v příštím roce. Většina politiků zastávajících Orbánův postoj, včetně Orbána,
nechce zrušit EU, ale ovládnout ji a zachovat její původní účel ekonomické spolupráce, nahradit její marxistické vedení vlasteneckými politiky a začít v Evropě dělat pořádek. Volby do Evropského parlamentu příští rok proto budou extrémně důležité. Nacionalisté versus globalisté. A Viktor Orbán podruhé, tentokrát ze serveru Hlavné zprávy, článek je z 28. července a má titulek Orbán, chceme obnovit celou střední Evropu a propojit infrastrukturu jejich zemí. Vizi společné obnovy zemí v karpatském oblouku a v celé střední Evropě načrtl v sobotu předseda maďarské vlády Viktor Orbán v projevu na 29. letní Univerzitě Maďarů, univerzitě v rumunském městě Bail. Tušnat. Podle agentury MTI premiér prohlásil, že se končí stoleté období samoty Maďarů. Jsme opět silní, odhodlaní a smělí. Máme peníze a potřebné zdroje, zdůraznil. Orbán poznamenal, že v uplynulých letech Maďarsko svým sousedům potvrdilo, že jejich spolupráce s Maďarskem je prospěšná. Sousedním státům maďarský ministerský předseda navrhl, aby propojili svoje dálnice a energetické sítě, vybudovali společně vysokorychlostní železnici a sladili svou obranou politiku i rozvoj ozbrojených sil. Premiér připomněl, že v dubnových parlamentních volbách dostala jeho vláda mandát na vybudování nové éry. Ocenil podporu zahraničních Maďarů ve volbách a za významný výsledek označil skutečnost, že maďarským občanstvím v rámci zjednodušeného přidělování občanství disponuje už milion Maďarů žijících v zahraničí. Orbán v projevu opět ostře kritizoval lídry Evropské unie, kteří podle jeho vyjádření nejsou schopni chránit Evropu před přistěhovalectvím. Za jedinou možnou společnou vážnou tému, čili za jediné možné společné vážné téma evropských parlamentních voleb na budoucí rok označil premiér otázku přistěhovalectví. Pokud Evropa bude rozhodovat o přistěhovalectví, rozhodne i o evropské elitě a o tom, zda se nynější vedení Unie k otázce přistěhovalectví postavilo správně, zdůraznil. Volby do Evropského parlamentu budou podle jeho slov o tom, zda se bude nadále pokračovat v postupném likvidování křesťanské Evropy a Evropy národů. No, milí přátelé, já chápu, že ty změny, které navrhuje pan Orbán v rámci Evropské unie, nebo konec konců i pan Okamura a další strany z různých států, se kterými spolupracuje, takže to zní velmi dobře, protože pokud by se to podařilo, tak by to znamenalo, že se celá ta situace může vyřešit mírovou cestou, ale na druhou stranu já se domnívám, že Evropská unie je naprosto nereformovatelná, že zkrátka dobře není možné už dosáhnout takových změn, aby vedly k nějaký jiným než zcela kosmetickým změnám. Takže můj názor je, pokud by to bylo možné, zdá se, že momentálně to zkrátka dobře nejde, protože žádná politická vůle k tomu neexistuje. Čím rychleji z Evropské unie, tím lépe. Teď se podíváme do Dánska a to prostřednictvím videa, které je uveřejněno na Facebooku. A já pro vás některé jeho části přemluvím. Jedná se o občana, o Dána, který stojí ve vlastní zemi na ulici. No a poslyšte, co se všechno kolem toho děje. Odkud jste? Z politické strany.
Máš na sobě neprůstřelnou vestu, říká někdo, není vidět kdo, ale brzo se to dozvíme, o koho se jedná. Jo, bezpečnost až na prvním místě, odpovídá ten pán. Dán, bílý. Jsou ti lidé nebezpeční, ti, co sem přicházejí? Když je tu policie, tak nejsou nebezpeční, někdo odpovídá. Kde je policie? Aha, tamhle. No ale já jsem je nijak neotravoval, já si tady v klidu stojím, říká ten pán. To je provokace, řve tam někdo. Jak to? Ptá se. Ale já jsem nic neřekl. Provokujete, jen tu stojíme. Teď už byl záběr na jednoho občana nebo člověka, který je v Dánsku a který nevypadá zrovna jako typický Dán. Pokřiky, nejseš tak důležitý, abys nosil neprůstřelnou vestu. Provokuješ. A ten pán zase zcela klidně, nikoho neprovokuju. Provokuješ. Proč sem lezeš provokovat? Hele, já nikoho neprovokuju, jen tady v pohodě stojím. Stojím tady naprosto v klidu, nic nedělám. Proč na sobě máš vestu? Mám k tomu své důvody, na to mám právo. Co to sakra děláš? Plivnul na mě. Natoč toho člověka, říká ten Dán někomu. Tady nenatočíš nic. Proč tu stojíš? Je to moje právo. Se on na to. A takhle se to pořád odvíjí. Arab říká policii, nám byste neprůstřelnou vestu zabavili, ale jemu ne. Jdi se svým rasismem pryč, my jsme stejní Dánové jako ty. A teď je tady nepublikovatelné sprosté oslovení. A zase se tam dohadujou, proč natáčí. A teď ten dánský občan, ten skutečný, říká, budu muset vytočit 112, protože nás tu napadá hodně muslimů. A je tu moc málo policajtů. No a teď už se ti Arabové začínají navážet do bílých, padají sprostá slova. A dokonce opravdu nepublikovatelná, znásilním tvoje nějaký, doplňte si děti, zmizte odsud, říká tomu Dánovi, tomu v té neprůstřelné vestě, no a ten chce odjet a nemůže odjet, protože tam asi hodně lidí nemůže projet. No a toto se děje prakticky za asistence policie. Sice ta policie ty Araby trochu sklidnila, ale jinak je to jenom přehlídka příšerné agrese. Pokračujeme na hlavních zprávách. Včera vyšel článek s titulkem Španělsko se stalo novým hlavním cílem afrických migrantů. Podle zprávy Mezinárodní organizace pro migraci IOM se Španělsko pro migranty už stalo novou hlavní cílovou destinací. Do poloviny července přišlo do země přes západní středozemní moře okolo 20 000 migrantů. Neoficiální čísla hovoří až o 50 tisících migrantů. V každém případě přišlo tento rok do Španělska více migrantů než do Itálie a Řecka. Renomované španělské noviny El Mundo píší, že Španělsko musí v nejbližších týdnech počítat s velkou migrační vlnou minimálně 50 tisíc migrantů, kteří už jsou na pobřeží Maroka a na člunech se přeplaví na španělské jižní pobřeží. Téměř všichni tito afričtí migranti přicházejí a budou přicházet na břehy Andaluzie, která ale vůbec není připravená ke zvládnutí takového obrovského množství migrantů. Jde o jednu z nejchudších španělských provincií, kde má obrovské těžkosti přežít i domácí obyvatelstvo, neboť je tam velká nezaměstnanost. Navzdory tomu Madrid signalizoval ochotu přijímat i další masy migrantů z Afriky. Přitom
Přitom andaluská organizace pro lidská práva APDHA už dávno kritizuje ubohé a nedůstojné poměry ve všech uprchlických táborech v Andaluzii a žaluje, že pro nové migranty nejsou vybudovány žádné nové tábory a budou muset být rozdělováni jen na ty, které jsou už teď k prasknutí plné. A jak to vypadá v Amsterdamu? O tom nám referují rovněž hlavní zprávy. Článek je ze včerejška a jeho titulek zní: Policie v Amsterdamu už nedokáže zvládnout nezákonnou džungli posetmění. Jakmile se v Amsterdamu setmí, toto město se změní v městskou džungli, kde je policie bezmocná, tváří v tvář zločinu, násilí a obchodování s drogami, varoval městský ombudsman Are Zurmond. Centrum města se v noci mění v urbanistickou džungli, řekl Zurmond pro noviny Trou. Kriminální peníze kvetou, neexistuje žádná autorita a policie už nedokáže zvládnout situaci. Drogy se prodávají otevřeně na ulicích, pěší zóny jsou používány pro závody automobilů či motorek, silně se krade a dochází k dalším překračováním zákona, řekl ombudsman, přičemž to, co se v městě děje, označuje za chaos. Zurmond nechal nainstalovat 3 sledovací kamery na náměstí Light Sapline, které se nachází v centru barů a klubů. Ty se nachází v jižní části centra města. Jím odhalená fakta jsou poměrně znepokojující. Po dobu jedné noci jsme napočítali 900 porušení zákona, hlavně mezi 2. a 4. hodinou ráno. Atmosféra je děsivá a ve vzduchu visí beztrestnost, řekl ombudsman Trou. Skutry závodí po pěších zónách, nahlas se křičí, nakupují se drogy, krade se. Prohlásil a dodal, že policie se často ani nesnaží zasahovat. Je tam násilí, ale žádná akce. Můžete dokonce močit na auto policejní mobilní jednotky a řidič vám nic neřekne, řekl Zurmond. Situaci v noci na náměstích popsal jako nepřípustnou a nemající autoritu. Problémy se nadále rozšiřují po městě, varoval Zurmond. Též upozornil na to, že v noci po městě funguje přibližně 2000 nelegálních taxíků. Centrum města má též problémy s vyděrači. Špinavé peníze jsou v centru města všude, řekl ombudsman. Do Amsterdamu každý rok přijíždí 18 milionů turistů, což je víc než celá populace Holandska, přičemž město v poslední době čelí nárůstu násilí. V červnu například byl zadržen člen motorkářského gengu poté, co údajně vypálil protitankovou raketu na budovu, ve které sídlí vydavatel amsterdamského časopisu. A na Facebooku pod tento článek někdo psal, že tam byl nedávno a že to centrum města, tam, že to ještě jde, ale hned za centrem, že už ta situace je opravdu alarmující. Další článek, tentokrát o Americe, ne z Ameriky, ale o Americe, taktéž z hlavních zpráv ze včerejška. Kardinál McCarrick se vzdal kardinálského titulu po obvinění ze zneužívání. Emeritní arcibiskup Washingtonu kardinál Theodore McCarrick, který v USA čelí obviněním ze sexuálního zneužívání, se zřekl členství v kardinálském sboru. 88-letý emeritní arcibiskup McCarrick je v USA obviněn ze sexuálního zneužívání mladistvých a z neadekvátního chování vůči dospělým, přičemž soudní vyšetřování zatím probíhá. Jde o skutek před 45 lety, který se stal před 45 lety, kdy byl Theodore McCarrick knězem v New Yorku.
Své zřeknutí se členství v kardinálském sboru vyjádřil kardinál McCarrick v dopise zaslaném svatému otci 27. července. Papež František jeho žádost akceptoval. Už před měsícem mu nařídil život v utiahnutosti, takže asi ve skromnosti, dokud, nebo spíš asi v ústraní, dokud se neuzavře řádný církevní proces. Jak se uvádí v komuniké Vatikánského tiskového střediska, papež František přijal jeho zřeknutí a nařídil jeho suspendování z vykonávání jakékoliv veřejné služby spolu s povinností zdržovat se v domě, který mu bude určen, aby tam vedl život modlitby a pokání, až dokud se obvinění vznesené proti němu neobjasní v řádném kanonickém procesu. Takže další takzvaný duchovní. Nyní krátké, ale závažné sdělení z Facebooku, nebo sdělení, které koluje na Facebooku. Svědci masakru a řádění Araba v autobuse v Libeku nesmí zveřejňovat videa a fotografie z průběhu v uvozovkách obohacování, které sami pořídili. O svém zážitku nesmí tito svědci ani s nikým mluvit, jinak jim hrozí přísné tresty. Vítejte v Evropské unii. Jen tak mimochodem nebudu to číst, protože je to hrůzné. Asi jste zaznamenali zprávu z Drážďan, kde byly dvě malé děti zavražděny svým muslimským otcem, zřejmě kvůli neschodám s matkou, takže ta situace se nelepší, ba naopak postupně, pomaloučku, polehoučku, těch událostí tragických vlastně přibývá, takových těch útoků proti obyčejným lidem. Nejsou to velké teroristické útoky, i když zrovna ten v tom Libeku byl, protože tam bylo zraněno, některé zdroje uváděly, že 14, některé, že 12, jiné, že 9 lidí. Nicméně je to takový teror obyvatelstva, vlastně nikdo neví dne ani hodiny, jestli nebude mít zrovna smůlu a nevyskytne se takzvaně ve špatný čas nebo ve špatnou dobu na špatném místě. My se teď přesuneme zase zpátky na Středoevropana. Článek z 30. července má titulek Italská média uznávají, že Salviniho řešení funguje. Slíbil jsem bránit hranice a dělám to s veškerou svou energií a vším, co mám k dispozici, řekl dnes italský ministr vnitra Salvini. Jeho vzkaz přichází jako odpověď italským médiím, která píší, že ilegální migrace do Itálie prakticky ustala a za celý červenec v italských přístavech přistálo v uvozovkách jen 2000 Afričanů. Loňský červenec to bylo 11 000 a v roce 2016 dokonce 23 552. Od ledna do konce července na italském pobřeží přistálo celkem 18 314 migrantů, zatímco v roce 2017 jich bylo 95 000. Velitel fregaty Virginio Fasan Sebastiano Rossito, který vede italskou záchranou operaci u Libie od roku 2015, říká, že v posledních měsících se situace zcela změnila a stav nouze skončil. Výsledky vedly i hlavní italská média k tomu, že přiznávají, že Salviniho řešení funguje. Tak přátelé, já nechci být skeptická, ale já bych řekla, že asi funguje, ale svým způsobem jak pro koho. Samozřejmě, že ten tlak na Itálii prostřednictvím migrace byl obrovský a naprosto chápu, že bylo potřeba udělat opatření a že lidé
tato opatření vítají. Nicméně vidíme, že místo do Itálie nyní proudí imigranti zase do Španělska. A pak je zde další věc, a sice ta, že tlak na přerozdělování neustává, sice se mění taktika toho tlaku. Jednou je to snaha po dohodě, pak jsou to výhrůžky, teď onen příslovečný cukr, kdy za každého migranta by měla Evropská unie zaplatit, tak jak slibuje, asi 155 tisíc za každého přijatého přerozděleného migranta. Nicméně asi v součtu to pro nás, pro ty země, které dosud se snažily tomu útoku bránit a přísunu migrantů bránit, nezákonnému, nelegálnímu, naprosto bezprecedentnímu, tak pro nás, domnívám se, je to na stejno, protože ti migranti budou proudit odjinud a tlak na nás se bude neustále stupňovat. Mimochodem těch 155 tisíc, to je výsměch, to je takový výsměch, vždyť je to na 7 či 8 měsíců dávek, pouze na 7 či 8 měsíců nadávky pro toho migranta, který je potenciální hrozbou pro celou společnost. A to nehovořím o tom, že samozřejmě kromě dávek jsou zde další vysoké výdaje na pobyt a tu takzvanou integraci těchto lidí. Ještě jednou o Salvínim. Salvini, více dětí, méně imigrantů. Matteo Salvini jde ve stopách maďarského premiéra Orbána, který chápe, že demografie je budoucností Evropy. Varuje, že země, která místo podpory rodin přiváží imigranty, je odsouzena zemřít. Salvini své názory přednesl v rozhovoru s britským listem Sunday Times. Země, která nedělá děti, je odsouzena k zániku, prohlásil nesmlouvavě Salvini. Vytvořili jsme ministerstvo pro rodinu, aby pracovalo na porodnosti, jeslích, finančním systému, který bude brát ohled na velké rodiny. Na konci svého mandátu bude tato vláda hodnocena více podle počtu narozených dětí, než podle veřejného dluhu, řekl. Politik varoval, že v sázce není nic menšího než tradice, náš příběh, naše identita, a připomenul, že levice klesající porodnost a hrozbu stárnutí populace zneužívá jako výmluvu k importu imigrantů. Tak to všechno je samozřejmě pravda a samozřejmě je to povzbudivé, že jsou zde síly, které se snaží obnovit porodnost a přesvědčit lidi o tom, aby měli děti, a doufejme, že bude následovat i vytvoření podmínek k tomu, aby mladé rodiny mohly mít více dětí. Na druhou stranu ta situace ve světě a v Evropě zvláště tak zoufalá, že tedy upřímně, milí posluchači, já nevím, kdyby mi dnes bylo mezi 20 a 35 lety, jestli bych se rozhodla mít dítě. Je to asi nepopulární názor mezi námi, tedy mezi těmi, kdo chceme, aby se společnost vzpamatovala a aby začala zase vzkvétat. Nicméně to, co reálně těm dětem hrozí a bude hrozit, to je něco, z čeho já tedy osobně bych asi měla velké obavy. Dokud se situace nezmění. A teď se jenom mluví na mnoha místech, ale změny prozatím stále vedou jenom k horšímu. Byť se to pořád snaží všemožně
zastírat samozřejmě politikové a další instituce. Pro Itálii pochopitelně teď se jakoby blízká na lepší časy a my to Italům velmi přejeme a ten postup by byl velmi správný, kdyby ovšem se nezašila díra na jedné straně a kalhoty nepraskly na straně druhé, což se přesně děje. Teď se podíváme na protiproud parlamentních listů a zabrousíme zase do trochu jiné problematiky, která ovšem jak jinak souvisí i se vším tím ostatním. Článek vyšel 29. července, napsal jej Petr Hájek a jeho titulek zní Vedra a sucho. Kdo za to může? Výpalné teroristům nám nevadí. Je nás moc? Všichni se vejdou do Texasu. Kdo komu dluží? Darmožrouti se nám smějí. Smrtící pokus se sluníčkem. Naschle na pouti. Petr Hájek zaznamenal, že 1. srpna se prý staneme dlužníky planety a žasne nad tím, že ani namáhavé počasí neodradí ekoteroristy od rouhavých žvástů. Je vedro a také poměrně sucho. Na tom se jako na jedné z mála zjevných věcí shodneme i u nás snad prakticky všichni. Je vedro, protože je horké a suché léto. Televizní meteorologové a ostatní zaměstnanci médií, kdysi novináři, napjatě sledují v uvozovkách rekordy. Jestli o nějakou tu desetinku na některé z měřících stanic teplota nepřekročí tu nejvyšší dosud naměřenou, třeba z roku 1911. Když překročí, je to senzace. Když ne, tak je prostě jen vedro. A to je také skandál. Nejsme sice tak úplně bez deště, jako v některých opravdu kritických letech, třeba v roce 1947, protože letní bouřky přinášejí někdy i více vody, než bychom si přáli, ale hladiny spodních vod v různých regionech různě klesají. V některých místech vysykají studně, někde musí být obce zásobovány vodou dováženou. To protože neprší a nesněží dost už několik let za sebou. Je to nepříjemné a nervózní a otrávení lidé, kteří se nemohou podle libosti mýt, prát či pouštět myčky nádobí, se obracejí v uvozovkách nahoru. Tedy nikoli tam, kam by měli, kde je to účinné a jak bývalo v takových chvílích ještě poměrně nedávno zvykem. Totiž vyrazit na pouť, kát se a prosit nebesa o vodu. Nahoru dnes znamená nastát. Udělej něco, státe, jinak si nás nepřej. Ostatně na podzim, na jaře a pak znovu a znovu do nekonečna jsou přece volby. Podtitulek Výpalné teroristům. Takových chvil využívají pravidelně propagandisté, kdysi vědci. Varují před tím či o ním, třeba před klimatickou změnou způsobenou člověkem. Nikoli fyzika, ale čirá metafyzika, k níž ovšem Boha nepotřebují, neboť se posadili na jeho místo. Termín globální oteplování už potichu opustili. Najednou totiž prasklo, že si data vycucávali z prstu a upravovali, jak se jim hodilo. Božské. To, aby bylo možné z veřejných peněz čerpat další astronomické miliardy do soukromých kapes jejich živitelů a zaměstnavatelů, průmyslových gigantů a korporací, kteří potřebují uplatnit své nové a nesmyslně drahé, neboť ještě nepotřebné, technologie, aby mohli vyřadit ty staré, které ještě dobře a dostatečně fungují. Nezřízené plýtvání, ďábelské. Jedním takovým, solární baroni, platíme z našich daní každý rok více než 40 miliard už pěkných pár let. A divíme se, že není na místní vodovody, hlubinné vrty, zavlažovací systémy či stavby, jež zadrží vodu v krajině pro případ sucha. Dávno toto všechno mohlo být a mnohem víc.
platíme mlčky výpalné a neptáme se, kdo to způsobil a proč dávno nesedí. Spravedlivý hněv si vybijeme na předhozeném doktorovi Rátovi, na Babišovi či Zemanovi. Přitom viníci jsou známi. Způsobil to především ekologický terorista Martin Bursík, když byl ministrem životního prostředí v Topolánkově vládě. Právě té, která také vyhrožovala do poslední chvíle vzdorujícímu prezidentovi Klausovi odvoláním, pokud nepodepíše Lisabonskou smlouvu, kvůli které nás nyní může Brusel pohnat k soudu, když nechceme otevřít hranice migrantům. V parlamentu ještě dodnes sedí poslanci ODS, kteří to schválili. Obojí. Solár i Lisabon. A nic. Tak platíme teroristům a mnohé opětovně volíme. Jsme už prostě takoví. Navíc je vedro. Podtitulek: Kdo komu dluží? A tak ti zhora zmínění, kteří to všechno způsobují, si z nás ještě v horkých dnech dělají legrácky a obvinují nás z plýtvání, než bychom byli šetrní. V tomto případě konkrétně na základě údajně své další v uvozovkách studie. Nějací propagandisté, kdysi výzkumníci, z mezinárodní organizace Global Footprint Network. To jsou lidé z těch milionů a milionů napojených různými cestami, rovněž jako sluneční baroni, na státní rozpočty, stejně jako ti ze všech možných neziskovek a v uvozovkách vědeckých ústavů všeho druhu, které z krvavých daní živíme. Tito dobráci nyní oznámili, že se Světový den ekologického dluhu posunul již na 1. srpen. Před 30 lety to prý bylo 15. října, před 20 lety 30. září a před 10 lety 15. srpna. A cože to ten ekologický dluh je? Prý to, co lidstvo získá z přírodních zdrojů versus zdroje, které z nich vyrobí. Počítají do toho třeba uhlí, ropu, zemní plyn, potraviny, vodu, půdu, dřevo a tak dále. Jasně, třeba v uvozovkách výroba fosilních paliv a uhlovodíků trvá v přírodě pěkných pár milionů let. O vodě nemluvě, tu nevyrábíme vůbec, v nepatrné míře nanejvýš čistíme či recyklujeme. O 99% zbývajících zásob vody na zemi se stará mechanismus, jenž mu udělil ten s velkým T, kdo vodu této planetě při stvoření světa dal. Čtenáři je již asi patrně jasné, že si zpátečnicky a tmářsky nemyslím, že to byl Charles Darwin. Jde o složitý mechanismus, jemuž příliš nerozumí dokonce ani paní Honsová a spol. Jak vyplývá z přesnosti předpovědí počasí, ačkoliv si naši státní meteorologové na nový počítač udělali poměrně nedávno, opět z našich peněz, skoro miliardu. Tak nevím, kdo komu dluží. Podtitulek: Jak na to? Darmožrouti z Global Footprint Network jsou ale optimističtí. Prý tento neblahý trend lze zvrátit. Mají na to spoustu návodů. Třeba prý, když se jen z poloviny staneme vegetariány, šup, už jsme 5 dnů ekologického dluhu umazali. Snížení emisí skleníkových plynů o 50%, což znamená přestat topit, vařit, mít se v teplé vodě a tak dále, poskytne celé další 3 měsíce. Přestat vůbec jíst by bylo samozřejmě dokonalým krokem k tomu, jak se oddlužit. A vůbec nejlepší by bylo, kdyby se snížil počet lidí na planetě tak, že by až na pár milionů vyvolených lidstvo prakticky vymřelo. Nic nového samozřejmě. Od dob reverenda Malthuse, 18. století, kterého Darwin považoval za skvělého filozofa,
přes nejen nacistické eugenické pokusy s vylepšováním lidského genofondu až k současným hitům s obludnými v uvozovkách vědeckými genetickými manipulacemi, umělému omezování porodnosti očkováním, leteckými postřiky, viz zesměšňované a současně již přiznávané chemtrails, propagací úplné volnosti umělých potratů či eutanázie, máme před sebou pořád stejný v uvozovkách program. Boom sociálního inženýrství exponenciálně přitápí pod kotlem sebezničení. Je už pořádně bedro. Podtitulek: Vejdeme se do Texasu. Je samozřejmě směšné už to, jak v uvozovkách výzkumníci z GFN, to je ten Global Footprint Network, stanovili počáteční předpoklady. Před 30 lety bylo na světě prostě méně lidí, proto potřebovali méně zdrojů. Přitom je dávno dokázáno, že zdroje jsou nevyčerpatelné, že čím více je lidí, tím větší blahobyt. Prostě proto, že nás je na to více. Jak se říkalo v dobách, kdy ještě lidé v přirozený svět věřili. Více hlav, více rozumu, stejně jako rukou k dílu. Třeba k objevování dalších a dalších zdrojů, jejichž základem je naše sluníčko. Zatím nevyužíváme ani miliontinu možností, které v něm máme. A právě proto se občas vynoří bursíci, aby na tom sobě a svým klientům vydělávali dotační 100 miliardy z našich daní. A že jsme přemnožený druh, existuje jeden hezký ilustrativní příklad, který to celé uvádí jen nepatrně nadneseně na pravou míru. Kdyby si každý člověk, co jich na světě je, postavil v Texasu neúplně malý domek, vešli bychom se tam všichni. Mnozí to ostatně právě zkoušejí a Donald Trump se jim v tom velmi rozumně snaží zabránit. Na rozdíl od sociálních inženýrů z washingtonských a bruselských bažin. Migrační invaze je umělý výnosný produkt bursíků. Naše úchvatná planeta je totiž ve skutečnosti stále ještě téměř prázdná. A upřímně řečeno, milí přátelé, s většinou toho, co jsme až doposud přečetli, naprosto souhlasím. Všechno jsou to lži vymyšlené jednak ke strašení lidí a jednak proto, aby lidé bylo možné ovládat. Pokračujeme. Podtitulek: Záhada. Jistě, na plážích v Chorvatsku to teď asi návštěvníkům tak nepřipadá, to, že je planeta ve skutečnosti stále téměř prázdná. Stejně jako ti, kdo musí v těchto vedrech pracovat či pokoušejí se ve žhavých nocích usnout v rozpálených městských budovách, už mají slunce plné zuby. Jak to, že to někdo nevypne? Když jsme u toho, napadlo vás někdy, jaká je to s tím sluníčkem záhada? Lidstvo je na světě už pěkných pár let, člověk má poměrně dokonalou schopnost přizpůsobení, ale přesto se do slunce, základního předpokladu života, nemůžeme neozbrojeni v uvozovkách dívat, aniž bychom neoslepli. Zajímavé je, že podle písma člověk nemůže pohlédnout na Boha, aniž by to přežil. A to je sluníčko jen nepatrný odlesk boží slávy. Alespoň o tom byli přesvědčeni lidé v poměrně nedávných dobách, kdy prý u nás každá babka znala Bibli lépe než mnohý kněz. Kdy žít šetrně bylo samozřejmé, kdy všechno byl dar a milost, nikoli nárok. Tehdy chodili naši předchůdci za parna, jako je to letošní, na výše zmíněné pouti. Tedy pokud šlo o vedro a sucho, mimo řád, v uvozovkách mimo řád. Něco mimo pravidelné periody. Šli, zpívali a modlili se, přemýšleli o tom, co dělají špatně, mluvili s nebesy a často dokonce na čas směřovali k nápravě. Jak vidno z toho, že tu jsme a docela utěšeně se množíme, nebyl to jen monolog.
nepotřebovali živit výzkumníky, meteorology a vědce, ani platit jejich drahé přístroje, aby si všimli, že po 7 letech suchých přichází obvykle 7 let, kdy je vody dostatek. To jsou ty roky, nad nimiž televize a spol bědují, jaké je mizerné léto a propršené dovolené a vůbec. Ať s tím stát něco udělá, na něm je ta náprava, a to pěkně rychle, nebo si na ty nahoře došlápneme. Vždyť volby jsou každou chvíli. A dokola a dokola. Třeba na to jednou opět přijdem a vyrazíme na pouť. Léto budiš pochváleno. Tak to byl pěkný článek a svým způsobem vlastně optimistický, protože co se týká planety, tak byť problémy jsou, tak ale tak hrozné to není a spousta informací je nám zase předkládána účelově. To jsou věci, které víme, ale neuškodí si je čas od času připomenout, protože někdy ten negativní tlak médií je skutečně v tomto směru, o kterém jsme teď četli, je skutečně velmi tvrdý a obtížně se mu odolává. A teď další informace a zároveň pohled pana Petra Hampla na kauzu H-systému. Mafiáni a bankéři proti lidem. Článek vyšel na serveru petrhampl.com. 650 nebezpečných slov ke kauze H-systém. Varování. Následující text obsahuje narrativy, které mohou u exponentů pražské či brněnské kavárny vyvolat stav nepříčetnosti. Po první poznámce k nedávnému šokujícímu rozsudku v kauze H-systém mi kdosi doporučil, abych si před dalšími komentáři přečetl celý rozsudek. Dal jsem tomu tedy několik hodin, ale bylo to čtení pro silné nervy. Potvrzuje, že rozsudek Nejvyššího soudu je hanebný a nespravedlivý. Ukazuje ale také, že ve stínu skandálu rozkradení developerské firmy H-systém proběhla další zlodějna. S menším objemem, ale o to odpornější. Ten rozsudek si můžete přečíst třeba na, a teď je zde uveden odkaz. Začátek znáte. H-systém byl rozkraden a mnozí jeho zákazníci se ocitli v zoufalé situaci. Celoživotní úspory pryč, bydlení nikde a před vámi perspektiva, že budete spoustu let splácet dluhy. Právě v takových situacích jsou lidé nejzranitelnější vůči nejrůznějším šmejdům. Teď je zde podtitulek: Ve stínu skandálu rozkradení developerské firmy H-systém proběhla další zlodějna. Takže jak na ně šmejdi vyzráli? První krok. Je zřetelné, že rozestavěné nemovitosti nevydrží zimu a že vzniknou další ztráty. Zákazníci se tedy dohodnou se správcem konkurzní podstaty, že si své domy dostaví na vlastní náklady a že je pak převedou do svého vlastnictví. Výměnou za to, že se vzdají všech dalších nároků. Takové dohody jsou běžné při naprosté většině bankrotů. Zákazníci tedy nemohli předpokládat, že tentokrát se jedná o podvod. Jsou podepsány příslušné dokumenty. Druhý krok. Lidé se ještě víc zadluží, nemovitosti zachrání, domy dobudují. Není možné je označit za více ze situace. Své domy zaplatili dvakrát. Což nezní tak tragicky, pokud si neuvědomíme, že to znamená, že si člověk vezme přesně takový úvěr, jaký si může dovolit a posléze se ukazuje, že musí zaplatit o několik milionů více, se všemi důsledky pro osobní a rodinné životy. Třetí krok. Objeví se jiný správce konkurzní podstaty. Děkujeme, že jste to postavili a zaplatili. Teď ty domy ale vykliďte. A teď pozor, podtitulek, a to poslouchejte opravdu dobře, přátelé. Většinu peněz dostane firma Global Financial Restructuring Czech,
která je toho času v likvidaci, sídlí na Kypru a jejíž vlastníci jsou neznámí. Ještě jednou to přečtu. Většinu peněz dostane firma Global Financial Restructuring Czech, která je toho času v likvidaci, sídlí na Kypru a jejíž vlastníci jsou neznámí. Změna správce konkurzní podstaty ale není něčím na způsob změny počasí. O jeho jmenování a změně rozhodoval největší věřitel, Komerční banka. Je opravdu podivuhodná náhoda, že se Komerční banka ozvala až poté, co lidé domy dostavěli. Spíš to vypadá jako obyčejná šmejdská akce. Hroměřičtí domkáři vytvořili obrovskou hodnotu a zabránili značným škodám. Bylo by tedy férové se s nimi dohodnout a ne je vyvlastnit. Proto také soudy rozhodovaly jednoznačně a požadavek na vyvlastnění horoměřických domků smetly. Až soudci nejvyššího soudu Krčmář, Gemo a Polášek úplně otočili logiku, popřeli dosavadní praxi a porušili veškeré dobré mravy. Lidé mají být ze svých domů neprodleně vyhnáni, následovat bude rychlá dražba a většinu peněz dostane firma Global Financial Restructuring Czech, která je toho času v likvidaci, sídlí na Kypru a jejíž vlastníci jsou neznámí, tedy typická mafiánská struktura. Tato krajně podezřelá firma totiž mezitím odkoupila od Komerční banky její pohledávku za H-systémem. Je vrcholem cynismu, když soudce konstatoval, že v každém případě by někomu vzniklo bezpráví a že soud tudíž musel volit. Soud volil tak, že zisk putující do anonymní mafiánské organizace má prioritu před ochranou majetku slušných občanů. Co přijde příště? Povinné zabavování orgánů, aby s nimi mohla obchodovat nějaká firma z Kajmanských ostrovů? Nicméně celá záležitost má i další mravní ponaučení, když si vezmeme, jací lidé si kupují a staví domky v Horoměřicích, dá se předpokládat, že mnoho z nich působí v korporacích a že se často jedná o manažery s nadprůměrnými příjmy a sluníčkovými názory, tedy o tu společenskou vrstvu, kde se tak často pošklebují lidem v exekucích a odříkávají ty odporné průpovídky, že si za to postižení mohou sami, že si neměli půjčovat a tak dále. Teď padli do rukou stejnému typu šmejdů oni sami. Na sociálních sítích už slyšíme podobná vyjádření, že to postiženým patří. Přeji autorům těch citátů, aby se stali příštími oběťmi podobných šmejdských praktik. Maďarská revoluce, která v roce 2010 vynesla k moci Viktora Orbána, nebyla motivována migrací, ale lidovým odporem proti praktikám nadnárodních bank a šmejdských finančních institucí, které jsou na ně navázány. Lidé se nenechali ošálit propagandou o tom, že vše je vina postiženého a zvolili vládu, která se dokázala finančním institucím rázně postavit. Zdá se, že od té doby se šmejdi poučili. Neokrádají všechny lidi najednou, ale postupně. Nicméně i tak to už jde jenom v České republice do milionů. Takže vážení přátelé, to je další pohled a zároveň i další informace na kauzu H-systému. A jestli je tedy pravda to, co jsme slyšeli, že veškerý ten majetek, pokud by ho vyvlastnili a prodali, půjde do rukou oné firmě sídlící na na Kypru, tak to je zase další obrovský tunel a výsměch. A to je to, co jsem si říkala hned od začátku, a sice, že ti lidé tehdy prostě podruhé naletěli, když začali stavět. Bohužel.
A náš stát samozřejmě opět straní komu? No, samozřejmě těm bohatým a proradným. Další článek vyšel dnes na Parlamentních listech a jeho obsah je opět jak jinak pro Českou republiku a její občany velmi smutný. Titulek článku zní: Elitní ekonom Ungermann, naše země krvácí, jednají s námi jako s domorodci. Co nám řeknou naši vnuci? Stát musí zasáhnout. První otázka, je to rozhovor. V letech 2010 až 2016 odteklo z České republiky ve formě dividend 2252 miliard korun, což odpovídá 7,6% HDP. Měl by se stát pokusit odlivu kapitálu nějak zamezit nebo ho alespoň zmírnit? Už sama otázka nabízí odpověď. Ano, stát by se měl pokusit s tímto odlivem něco udělat. Naše země takto krvácí a nesporně, že tento odliv zisku a kapitálu z České republiky bude mít dlouhodobé důsledky. Některá mezinárodní srovnání také ukazují, že odliv dividend v poměru k hrubému domácímu produktu je v České republice nejvyšší v Evropě. A já si myslím, že o takové prvenství bychom usilovat neměli. Navíc tento odliv dividend není a ani nemůže být doprovázen nějakými mimořádnými výsledky rozvoje české ekonomiky v dlouhodobém vývoji. Jestli ročně odteče 250 až 300 miliard korun jako dividendy do zahraničí, pak takový odliv se musí projevit v úrovni soukromých investic, četnosti inovací, investic do nové techniky, ve stavu infrastruktury a tak dále. Kdyby se podařilo tento odliv zmírnit třeba o polovinu, měli bychom zde investiční kapitál v rozsahu hodně přes 100 miliard. Pro ilustraci je to více, než je roční objem kapitálových výdajů státního rozpočtu v letošním roce. Otázka. Investorům, zahraničním stejně jako domácím, ale jde samozřejmě o to, investovat tam, kde bude návratnost nejvyšší. Pokud by se pro ně v tu chvíli rýsovala v tuzemsku, nepochybně by tu možnost využili. Proč by je tedy stát měl v uvozovkách trestat nějakými opatřeními, omezujícími výplatu dividend kamkoliv do zahraničí? Nejde přece o to někoho trestat, ale měli bychom si uvědomit, že v podobě dividend jde vlastně o zisk či hodnotu, která tu byla vytvořena naší pracovní silou. Do její přípravy jsme jako společnost investovali a rozhodně nemálo. Byl zde využit i další potenciál, životní prostředí, infrastruktura a podobně, a položme si otázku, zda za použití tohoto potenciálu dostáváme dostatečnou v uvozovkách odměnu. Stačí se přece podívat například na zatížení našich rozhodujících dálničních tahů a na rychlost, s jakou se opotřebovávají. Podívejme se také na to, kolik hektarů nejlepší zemědělské půdy zaujímají sklady, sloužící potřebám celé Evropy. Je daň za to, že jsme v centru Evropy, dostatečná? Neměli bychom mít ještě nějakou vyšší polohovou rentu? Přitom si uvědomme, že jde o nevratné ztráty nejlepší zemědělské půdy, nesporně bohatství, které jsme zdědili po našich předcích. Co nám řeknou naši vnuci? Takže je na čase, aby stát začal jednat, a jak by měl postupovat, ptá se redaktor. Domnívám se, že jsme byli v těchto otázkách příliš dlouho benevolentní a nebyli jsme ochotni si připustit myšlenku na omezení systému investičních pobídek. Vytvořili jsme zákon, který umožňuje, že po splnění určitých podmínek, a to není tak těžké, si investor může požádat o pobídky dokonce v podobě hotových peněz a dostane je, aniž by nás zajímalo, co s nimi pak udělá. Tohle ustanovení zákona bychom měli změnit co nejdříve, stejně jako stanovit, že o dalších investičních pobídkách bude rozhodovat vláda, že to nebude jako dosud samoobsluha.
Musíme se také podívat, jak jinak odplývají peníze z naší ekonomiky. Zda vztahy mezi českou dcerou a zahraniční matkou jsou korektní. Je dost indicií, že například odplývají peníze ve formě plateb za poskytování služeb v informační a výpočetní technice, na řešení tzv. Výzkumných úkolů a tak dále. O to si české dcery zmenšují zisk a naopak zahraniční matky si vylepšují své výsledky. To je další kanál, kudy unikají z ekonomiky peníze. Dokazovat takové jednání není jednoduché, ale myslím, že finanční úřady již přestávají takové praktiky tolerovat. Měl by smysl zákon, který by chtěla navrhnout SPD Tomia Okamury a který by ukládal nadnárodním korporacím reinvestovat podstatnou část svých zisků zpět do České republiky? Návrh tohoto zákona jsem neviděl a tak těžko soudit. Musíme se pokusit využít praxe ostatních zemí v Evropě, protože jistě to není jenom náš problém, jak bránit vývozu dividend ze země. Určitě, jak jsem již uvedl, bude muset jít o komplex nástrojů, kde takový odtok kapitálu ze země omezí, Od raných 90. let investovali do naší ekonomiky zahraniční investoři, protože tu nebyl dostatečně silný domácí kapitál. Nestali jsme se tím ale v uvozovkách věčnými vazaly silnějších ekonomik, z jejichž područí se cestou, kterou jsme se vydali, nikdy nemůžeme vymanit a že tedy budeme navždy krmelcem Evropy, jak tvrdí ekonom Karel Kříž. Výraz krmelec Evropy je jistě expresivní, ale trochu vystihuje podstatu jevu. Chápu ho především jako novinářskou zkratku. Nicméně měli bychom si téma trochu více rozebrat. Neubráním se, hovoříme-li o tomto jevu, jedné osobní vzpomínce. Před pár lety jsme měli setkání s delegací Mezinárodního měnového fondu nebo OECD a tam jsme si posteskli, že odtok dividend z naší ekonomiky je příliš vysoký v relaci k HDP. Tehdy nám vedoucí delegace blahoskloně vysvětlil, protože pochopil, že tu tržní ekonomiku chápeme špatně, že to je přece naprosto v pořádku. Přišel sem zahraniční kapitál a ten přece musí dostat svůj zisk, jinak by tu nebyl. Že takový vývoj má nějaké důsledky ekonomické či sociální, o tom nepadlo ani slovo. Tak nějak si představuji, že jednali koloniální úředníci s domorodci. Prostě, na co si vy Češi stěžujete? Vždyť se máte tak dobře. Ale to slyšíme nejen od zahraničních v uvozovkách expertů. Otázka, co může velikost tohoto problému nejvýstižněji dokumentovat? Uvedu pár čísel. Tři největší české banky, Českou spořitelnu, ČSOB a Komerční banku, jsme privatizovali zahraničnímu kapitálu. Stát za to tehdy v letech 2000 až 2002 dostal kolem 100 miliard korun. Banky byly bez špatných úvěrů. Sanace těchto bank, včetně zkrachovalé IPB, stála kolem 300 miliard korun. Tedy stát na této transakci ztratil až 200 miliard. Od roku 2001 až do současnosti, tedy za necelých 20 let, uvedené tři banky vytvořily zisk, již po zaplacení daní, blížící se částce 600 miliard korun. Lze odhadnout, že bezmála 500 miliard bylo vyplaceno akcionářům, respektive zahraničním matkám těchto bank a odešlo ze země. V nemalé míře to byla právě pro ně vítaná kapitálová injekce, neboť nebyly vlivem nedávné hospodářské krize ani zdaleka v tak dobré kondici jako české banky, které stát zcela očistil. Přitom je výmluvné, že zejména v posledních několika letech zisk těchto bank roste a ročně dosahuje v každé z nich kolem 10 až 15 miliard a tedy již za 2 a čtvrt roku se vrací investovaný kapitál. Kde ve světě se dosahuje takové návratnosti kapitálu?
Ve světle těchto čísel se těžko odmítají návrhy na zavedení sektorové daně a uvedený příklad nemusí platit jen pro bankovní sektor. Netýká se odtékání dividend ze země i českých vlastníků zahraničních firem? To je problém, o němž se moc nemluví. Část dividend odcházejících ze země patří tuzemským vlastníkům, kteří své firmy registrovali v zahraničí, často v Nizozemsku, které podle statistik patří k největším investorům v České republice, ačkoliv zde tradiční holandské firmy nejsou příliš vidět. Když s těmito vlastníky původně českých firem, nyní již zahraničními, hovoříte, pak vám jako hlavní důvod svého odchodu uvádějí právní nejistotu našeho prostředí. Především pak poukazují na známé jevy, jako byla, či možná ještě je, známá insolvenční mafie, schopná dotlačit i úplně zdravou firmu k bankrotu pomocí sfalšovaných dokladů, podvodných soudních rozhodnutí a tak dále. A samozřejmě, že dalším důvodem je i výhodné zdanění pro podobné firmy v Holandsku. Ekonom a bývalý viceguvernér ČNB Luděk Niedermayer tvrdí, že díky vstupu zahraničního kapitálu se ekonomika u nás dostala na dráhu velmi dobrého ekonomického růstu, takže firmy postupně část zisku začaly ve větší míře převádět do zahraničí ve formě dividend. Podle něj to souviselo i s tím, že zahraniční investoři disponovali nějakým know-how, které domácí investoři neměli, takže byli schopni lépe využívat výhody naší ekonomiky. Jsou tedy falešné stesky, že nás zahraniční firmy vysávaly a vysávají? S takovou úvahou se jen těžko mohu smířit. Především si myslím, a určitě naivně, že ten vztah mezi zahraničním kapitálem a naší zemí by měl být vyvážený. Že to nemůže být jenom o tom, že máme být vděční, že sem zahraniční kapitál přišel a dělat všechno proto, aby byl spokojen. Tady mohu říci jen jedno, a proč by sem ten kapitál neměl jít? Jednak to je nesporná výhodná geografická poloha uprostřed Evropy, řada lokalit s výborným propojením na jednu ze základních výrobních oblastí Evropské unie s Bavorskem a dál navazujícími oblastmi. Může toto nabídnout Evropa na východ od nás nebo z Balkánu? Dále je zde k dispozici velmi kvalifikovaná pracovní síla, která je mimořádně levná ve vztahu k výkonnosti, kterou dosahuje. Vždyť pracovat s třetinovou mzdou a vyrábět stejně kvalitní výrobky jako německá pracovní síla, kde takovou možnost jinde získáte? Proto zisk, který zde tyto firmy realizují, je skutečně mimořádný a to je hlavní důvod, proč jsou tady. Lze nějak ten nynější pro nás málo výhodný vztah změnit? Naším hlavním problémem je to, že s rozpadem východních trhů jsme ztratili finalitu výroby, možnost dodávat finální výrobky a naše firmy, aby přežily, musely jít na dodávky součástek a komponentů pro západní firmy a dostali se do závislého postavení. Dostat se z takového područí je cesta na hodně dlouhé roky. Bude to trvat o dost více, než trvala cesta k tomu stát se takto závislou ekonomikou. Pokud však budeme dělat rozumnou hospodářskou politiku, mimo jiné podporou třeba dodavatelů, investičních celků a tak dále, pak lze očekávat dobrou budoucnost. Myslím, že k tomu zatím předpoklady máme. Tak konec dobrý, všechno dobré, stále ještě by to šlo napravit, i když to bude nějakou dobu trvat, nicméně prozatím jsem neviděla, kromě SPD v čele s panem Tomio Okamurou, nikde žádnou vůli k tomu se touto cestou, kterou navrhoval pan Ungermann, vydat. Podíváme se na zvědavce. Armáda USA zavádí technologii v uvozovkách genového tahu. Článek napsal Stacy Little a vyšel 30. července.
Genový tah je proces, při němž se v populaci všech živých bytostí rychle rozšíří jakékoliv potřebné geny, které speciálně naprogramují genetičtí inženýři. Veřejné organizace Spojených států zveřejnily na základě zákona o svobodě informací přes 1000 e-mailů z korespondence vojenských oddělení ohledně financování vývoje nejnovější technologie pro tvorbu geneticky modifikovaných organismů GMO, genový tah. Neočekávaně vyšlo najevo, že americká agentura Ministerstva obrany pro pokročilé výzkumné projekty DARPA je nyní hlavním zákazníkem vývoje této technologie. Oznámila to americká ekologická organizace Přátelé země. DARPA vynaložila $100 milionů na projekt týkající se genového tahu. Dříve se však uvádělo, že pro tento účel byly přiděleny finanční prostředky o třetinu menší. Podle dostupných zpráv je tato agentura největším sponzorem vývoje technologie genového tahu na světě. Je zřejmé, že takovýto projekt bude před veřejností utajován a jeho výjimečně mírové ustanovení vyvolává řadu otázek. Genový tah je velmi mocná a nebezpečná nová technologie a zároveň potenciální biologická zbraň, která může mít zničující důsledky pro zachování míru, bezpečnost potravin a životní prostředí, zejména pokud by byla použita nežádoucím způsobem. Podtitulek: Částka $1,5 milionu dala zelenou genovému tahu. Veřejné organizace získaly informaci, že nadace Billa a Melindy Gatesových vynaložila $1,6 milionu na PR kampaň za účelem podpory technologie genového tahu v rámci struktur OSN. Prostřednictvím těchto peněz zajistila soukromá PR agentura Emerging Age účast 65 odborníků v konzultačním procesu. Mezi nimi byl i vysoce postavený představitel nadace Gatesových a zástupci vedení agentury DARPA. Z těchto peněz agentura také pomohla zabránit zavedení mezinárodního moratoria na používání genového tahu v přírodě. 170 významných mezinárodních veřejných a vědeckých organizací a odborníků v prosinci 2016 požadovalo po organizaci OSN, aby zavedla moratorium na genový tah. Moratorium však přijato nebylo, takže kdykoliv se v přírodě může objevit rozsáhlé používání genového tahu. Samozřejmě specialisté, kteří měli spojitost s agenturou Emerging AG, ne H, ale AG, je tady jenom AG, nikoliv AG, jako H, takže se omlouvám, je to agentura Emerging AG, a zároveň obhajovali tuto technologii na půdě OSN, neuvedli, že mají střet zájmů, nebo že jejich názor ovlivnili tzv. Konzultanti placení nadací Gatesových. Příznivci technologie se totiž domnívají, že dokonce i dočasný zákaz používání této technologie odradí sponzory a stíží výzkum. Mnoho z nich si oddechlo úlevou, když OSN odmítla návrh na moratorium. Podtitulek: Jak lze genový tah použít? Obhájci genového tahu tvrdí, že tato metoda bude velmi účinná v boji proti v uvozovkách zbytečným vlastnostem biologických druhů. Takže mají v plánu porazit jedno z nejstrašnějších onemocnění moderní doby – malárii – prostřednictvím modifikace přenašečů této choroby – komárů. Existuje několik způsobů, jak bojovat proti malárii, například sítě proti hmyzu s
insekticidy, účinné preventivní a léčebné přípravky. Avšak většina domů chudých Afričanů a Jihoafričanů, kteří jsou nejvíce ovlivněni touto pohromou, nemá takové sítě a k mnoha Afričanům se tyto léky vůbec nedostanou kvůli vysoké ceně nebo nedostanou žádnou informaci. Genetičtí inženýři se však domnívají, že právě nejúčinnějším způsobem boje proti malárii bude genový zásah. Práce na transgenních antimalárických komárech probíhá již velmi dlouho. Genetici vytvořili geneticky modifikované komáry se dvěma kopiemi antimalarického genu, jeden na každém ze dvou chromozomů. Je známo, že pouze jeden z chromozomů vždy zdědí potomek. Dále je známo, že komár, který má jeden mutantní a jeden normální chromozom, jej předá asi polovině dalších generací komárů. To je divná věta. Jej předá asi polovině další generaci komárů, tady tedy je, ale asi teda polovinu další generaci komárů, tak to má správně být. Zbytek podle zákona přírody upřednostňuje zdravé geny divokého komára. Výsledkem je, že antimalaričtí v uvozovkách komáři z populace stejně vymizí. K tomu, aby genový zabiják malárie nevymizel z populace, má být použit právě genový tah. Pomocí této technologie se skopíruje požadovaný gen z jednoho chromozomu do druhého chromozomu. Potom organismus, který měl pouze jednu kopii zázračného genu, obdrží dvě kopie a předá jej svým potomkům se 100% pravděpodobností. To znamená, že mutace se rozšíří na všechny komáry, kteří tak přestanou rozšiřovat malárii. Také se objevily nápady na sterilizaci malarických komárů. Aplikace této technologie však vyvolává mnoho otázek, protože jakmile jednou dojde ke změně malarického komára či některých jiných druhů, lidstvo nebude moci tuto změnu vrátit, vysvětlují environmentalisté. Jak modifikace tohoto či jiného druhu ovlivní ekosystém? Na to neexistuje jasná odpověď. Je třeba pokračovat v zavádění dalších, méně radikálních způsobů řešení takovýchto problémů. Dokonce i v případě možného pozitivního účinku na lidské zdraví by mělo být jakékoliv použití takové mocné technologie prováděno s respektem k nejvyšším standardům transparentnosti a otevřenosti. Bohužel v tomto případě tomu tak není. Vypuštění tolika GM komárů do prostředí afrických zemí je pobuřující a vyvolává vážné obavy, uvedla Mariam Majetová, výkonná ředitelka Afrického centra pro výzkum biodiverzity. Podtitulek: Jaká další tajemství armády odhalili environmentalisté? Veřejné organizace ve Spojených státech zjistily a zveřejnily údaje, které vynášejí na povrch několik zajímavých bodů. V USA existuje tajná skupina JASON, do níž patří vojenští specialisté. Tato skupina provedla dvě uzavřené studie o technologiích editace genomu a genového tahu, jejichž zadavatelem byla vláda USA. Na organizaci práce se podílel vysoce postavený manažer známého nadnárodního podniku Monsanto, zaměřeného na geneticky modifikovaná semena a chemikálie. V závorce letos byl podnik zahrnut do největšího biotechnologického a farmaceutického koncernu Bayer. Jak uvedla americká ekologická organizace Přátelé země, tyto studie byly zaměřeny na využití genového tahu pro nepřátelské účely a pro použití těchto technologií v zemědělství. Je také známo, že právě DARPA financuje skupinu autoritativních britských vědců, kteří pracují na využití genového tahu v populaci malarických komárů v řadě oblastí Afriky.
kliky. Tato skutečnost byla předtím veřejnosti utajena. Údaje, které obdržely veřejné organizace, také naznačují, že DARPA má v plánu používat technologii genového tahu ke změně genomu savců, konkrétně myší, a pro boj proti škůdcům v zemědělství, a to minimálně na Novém Zélandu a v Austrálii. Z korespondence vysoce postavených vojenských představitelů vyplývá, že kromě laboratorních studií pracují dva vedoucí týmy, britská skupina Target Malaria zaměřeno na malárii a skupina vědců GBIRD, což je genová kontrola, biokontrola nad zamořením hlodavci ze Severní Karolíny v USA. V dalších oblastech. Pro terénní testování geneticky modifikovaných živých tvorů již byly vybrány specifické lokality v Austrálii, na Novém Zélandu, v Burkině Faso, Ugandě, Mali a v Ghaně. Pro zástupce orgánů a místní komunity v těchto zemích rovněž probíhá PR kampaň. Ekologické organizace tvrdí, že budou i nadále požadovat moratorium na používání genového tahu. Domnívají se, že je nezbytné nezávislé hodnocení této nové technologie, které ovšem nebude financovat americká armáda. Aktivisté a nezávislí odborníci budou diskutovat o svých plánech na největším tématickém fóru 9. Evropské konferenci regionů bez GMO, která se bude konat v září v Berlíně. Jsou to doslova šílené věci, které se dějí, i když tady je to opět přikryto rouškou jakéhosi užitku pro lidi a ochranou lidí, ale nedávno jsem někde viděla komára nebo mouchu, teď nevím, myslím komár, že to byl, elektronického komára. Vůbec byste to nerozeznali, nerozpoznali, že je to zařízení, takže de facto kdykoliv budou chtít, tak kohokoliv z nás mohou de facto čipovat, nebo nevím, jestli ta technologie je ještě natolik, nebo je už natolik rozvinutá, aby to šlo dělat v masovém měřítku, ale rozhodně se na tom pracuje. No a pokud se týká toho článku, který jsme právě přečetli o změnách těch komárů nakažených malárií, tak nevím, jestli to třeba nemůže i nějak souviset s tím, o čem jsme četli a byli jste tedy informováni před časem, že USA sbírají vzorky Rusů genetické. Tak uvidíme, co se z toho vyklube. 100% to nic dobrého nebude. Francii rozdělí na dvě části. V jedné bude demokracie a ve druhé islám a šaría. To je titulek článku z hlavních zpráv .sk z dneška. Ve Francii je stále více Francouzů muslimské víry a stále více muslimů, kteří trvale v zemi žijí. Muslimů každý rok razantně přibývá a jejich podíl na počtu obyvatel Francie se procentuálně neustále zvyšuje. Velká část z nich se dožaduje zabudování takových zákonů do francouzské ústavy, které jsou odvozeny z Koránu a islámského práva, a muslimové chtějí, aby francouzská ústava zahrnovala i šariu. Ve Francii jsem v průběhu tohoto roku ve vícero městech navštívil čtvrti, kde fakticky vládne zákon islámu a kde francouzští policisté nemají nejmenší šanci prosazovat francouzské zákony a proto tam raději vůbec nechodí, nebo tedy nejezdí. Mnozí etničtí Francouzi jsou toho názoru, že radikální islám je ve Francii už mimořádně silný a že bude dále zesilovat nebo sílit, a proto ho nikdy nebude možné zkrotit a už ani ne, tady je krásné slovenské slovo v uvozovkách, vykynožit, takže už ho nebude možné vykořenit.
To znamená, že ve Francii bude žít velká část obyvatel, kteří nebudou nikdy uznávat demokracii a její zákony. Je třeba ale otevřeně napsat i to, že ve Francii už delší dobu neexistuje žádný společný fundament pro existenci jednotného francouzského národa. Christian de Molinaire, profesor a publicista, proto navrhuje teritoriální rozdělení Francie na dvě části. Vláda bude jen jedna pro celou Francii, ale v jedné části budou žít občané, kteří se podrobí islámskému právu a šaríji, a v druhé části občané, kteří budou mít demokracii a francouzské demokratické zákony. Francie se potom stane prvním evropským státem s duálním právním systémem. No to je tedy nápad, přátelé. Pokračujeme v článku. Historie nás učí, že v minulosti byly takové případy, kdy teritoriální oddělení dvou etnických společenství, která měla vzájemné spory, případně pociťovala vůči sobě nepřátelství a nedůvěru, dokázalo vyřešit předtím neřešitelný dlouhodobý konflikt. Dva příklady. Súdán eliminoval z velké části svoje občanské války tím, že vypustil jižní část svého teritoria a tam byl prohlášen, respektive vyhlášen Jižní Súdán. Tak asi ne, že vypustil, ale že zkrátka se rozdělili. Řekové a Turci ukončili svůj více než 100 let trvající válečný stav v roce 1922 tím, že si navzájem vyměnili cizí část svého obyvatelstva. Řečtí Turkové šli do Turecka a naopak Řekové z Turecka se vrátili do Řecka. Tak tomu bych rozuměla, ale tomu, co chtějí udělat nebo o tom uvažují ve Francii, tak to si myslím, že nic nepřinese. Mimochodem by to znamenalo jenom jedno, a sice, že cizinci, původně cizinci, získali kus Francie bez boje po pár letech a bylo by to jejich. Ovšem nevím, pokud by na tom území zůstali sami, tak kdo by je živil. Jestli asi Francouzi, asi z té části, která by zůstala takzvaně demokratická. Pokračujeme v článku. Podobně by bylo možné vyřešit i dlouhodobý palestinsko-izraelský konflikt. De Molinaire je přesvědčen, že takovéto teritoriální rozdělení, jaké podle něj čeká už velmi brzy Francii, nemine ani další evropské státy, které udělaly v minulosti tu obrovskou chybu, že masově pouštěly na svá území muslimy. V závorce v nejednom případě byli zneužíváni jako laciné pracovní síly, jako například Turci v Německu v 70. a 80. letech 20. století, což skvěle popsal ve své knize Ganz unten německý investigativní žurnalista Günter Wallraff. Ta kniha se jmenuje Ganz unten. Takže ještě jednou hovoříme o těch státech, které udělali tu chybu, že masově pouštěli na svá území muslimy, jako Německo, Švédsko, Belgie a později i další. Ve Francii už nyní je množství islamisticky organizovaných nepokojů, tak konečně o tom někdo píše a něco se o tom dozvíme. Kraválů a teroristických útoků, které musí neustále potlačovat policisté. O velké většině z nich už média ani neinformují. A já bych řekla, že u nás ani nikdy nijak zvlášť neinformovali. Policisté jsou mimořádně přetížení a nejeden z nich ukončí dobrovolně svůj život. Situace v tomto směru se bude dále zhoršovat a nastanou poměry, kdy síly policie nebudou stačit a bude muset zasahovat francouzská armáda a ta bude muset obsadit a kontrolovat nespočetné čtvrtě, aby alespoň
tak nějak zaručila pořádek a pokoj. Země se tak dostane fakticky do válečného stavu. Ve Francii se tak postupně a rychle vytváří druhý národ a ten bude možné upokojit jen tak, že dostane své teritorium, svoje druhé území, svoji druhou Francii. Francii islámu a šarie. Jsem si jistý, že i v Macronově hlavě se tato idea už zahnízdila a že o ní uvažuje. Nebo že by jí už nenápadně sloužil? V jednom z mých článků jsem před nějakou dobou publikoval toto téma. V pařížské městské části Clichy demonstrovalo 100 politiků a několik tisíc občanů proti modlení muslimů v ulicích města. Článek jen dokresluje či podtrhuje to, o čem jsem zde psal. A podepsán pod článkem je Roman Bednár. A ještě Francie ze Středoevropana z 28. července. Jen 10 kilometrů od Eiffelovky je malá Afrika, kde žije nelegálně 300 tisíc lidí. Britský Daily Mail přinesl reportáž z pařížského předměstí Saint-Denis. To již Evropu připomíná jen svou architekturou a adresou. Jinak lze bez nadsázky říct, že je to malá Afrika. Ve čtvrti prý žije nelegálně až 300 tisíc Afričanů ze všech koutů černé Afriky. Za letních nocí hoří v ulicích ohně, na kterých si tito lidé grilují maso. Ve dne zase ulice svými pestrými barvami připomínají trhy někde v Nigérii. Multikultura? Ani ne. Bílé lidi tu nepotkáte. Vedle Afričanů je tu ale také mnoho Arabů. Jsou prý na každém rohu. Novinář Běloch tu přitahuje nechtěnou pozornost, když vytahuje telefon, aby si udělal fotografii, je mu jasně naznačeno, ať na to zapomene. Jak píše, jde o oblast, kterou by i ten nejoptimističtější realitní agent těžko prodal jako kosmopolitní a bohémskou. Migrace je tu jednoduše všepřesahující a přitom se ve čtvrti nalézá bazilika, ve které odpočívají kosti mnoha francouzských králů. Asi by se divili, co se s jejich městem stalo. V celém Saint-Denis žije asi 1,5 milionu lidí, převážně migranti různých generací. Francouzský král by své město jednoduše nepoznal. Každý týden přijde do Paříže 550 dalších. Často míří mezi své do Saint-Denis a žijí z černé ekonomiky nebo zločinem. Ti, kdo nemají střechu nad hlavou, si postaví stan na ulici a bydlí. Kdo to vyřeší? Asi nikdo. Stát se evropskou Afrikou je francouzská budoucnost. Ale toto je sud s prachem, na kterém sedí nejen Francie, ale bohužel celá Evropa, protože je to strašně strašlivě blízko a ty počty jsou už opravdu obrovské. No a aby se to nepletlo, tak na Středoevropanovi dnes vyšel článek Organizace na pomoc uprchlíkům utíká z pařížské čtvrti. Je to tam prý příliš nebezpečné. Organizace pomáhající migrantům Solidarité Migrants Wilson ruší své operace v pařížské oblasti La Chapelle, protože zaměstnanci organizace prý čelí rostoucímu násilí ze strany nelegálních migrantů. V té samé oblasti má ty samé problémy i knihovna Václava Havla. No prosím. Organizace s migranty, které žijí v La Chapelle na ulici, pracuje už 20 měsíců a za tu dobu rozdala více než 250 tisíc jídel. Skupina ale nyní tvrdí, že se oblast stala extrémně nebezpečným místem, kde muži, ženy i děti žijí v otřesných hygienických podmínkách, vždy nejméně 700 lidí najednou, jen se dvěma nádržemi s vodou, které byly zprovozněny až po našich urgencích, to bylo citát toho
co říká ta organizace. Organizace vyzývá město, že prý má za tyto migranty, které si nepozvalo, odpovědnost a má jim zajistit přístup k hygienickým zařízením. Zároveň ale od svých oveček dává ruce pryč, protože prý v místě dochází k mnoha problémům a migranti jsou často agresivní a odnášejí to i aktivisté, kteří jim pomáhají. Alespoň minimální bezpečnost nebo lidské podmínky pro naši denní práci bohužel nemohou být zajištěny, dodává organizace. A teď se pojďme podívat na to, jak to zvládají Němci, řečeno slovy jejich kancléřky před 2 lety, nebo ono už to bude za chvíli 3 roky vlastně, strašně to utíká. Německo hledá 126 tisíc cizinců, kteří mají být deportováni a nemůže je najít. Německá policie v současnosti hledá téměř 300 tisíc lidí, kteří mají být zatčeni. No to je jako vtip. Uznejte, přátelé, že to zní jako vtip. Z toho je 126 327 cizinců, kteří mají být deportováni. Úřady se domnívají, že část z nich už zcela bez kontroly Německo opustila. A kde pak asi budou hošíci? Nebo že by to byly děti a starci, kteří opustili Německo, protože by tam nedostali azyl, strádající samozřejmě děti, ženy a starci. Ačkoliv tedy část z tohoto počtu již může být pryč, v zemi je pravděpodobně mnohem více lidí, kteří mají být deportováni, jenže se po nich zatím nepátrá, nebo už se nepátrá. Německo nemá jednotný plán, co dělat, když má cizinec zemi opustit, ani co dělat, když taková osoba zmizí z radaru. Tito lidé buď žijí pod jinými identitami, nebo se skrývají ve svých komunitách, nebo odešli do jiné země. Rainer Wendt, předseda německých policejních odborů DPOIG, říká, že většina deportovaných uniká svému osudu proto, že nemají povinnost zdržovat se na jednom místě. No to je velmi překvapivé, že unikají, když nemají povinnost zdržovat se na jednom místě. A že není dostatek zadržovacích center, kde by byly do své deportace drženi. Úřady o nich tedy nic moc neví a ve chvíli, kdy mají být deportováni či ze země odejít, tak nejsou k nalezení. Kromě toho má Německo celkem 4411 zatykačů pro politicky motivovaný zločin. V této škatulce jsou ovšem většinou islamisté, a to ve 3151 případě. Zbytek je směs pravičáků, levičáků nebo zahraničních špionů. Takže i kdyby tam nebylo už nic dalšího, tak se dá úspěšně předpokládat, že taková slušná 300 tisícová armádička, která zatím je různě rozpuštěná, jejíž členové nebo vojáci jsou zatím neví se kde, různě roztroušeni, ale takováto slušná armádička už v Evropě je. Teď jenom ještě připomenu to, co už je stará věc, protože už se to děje 2 roky zhruba, nebo možná déle. Migranti v Belgii jezdí na dovolenou domů do zemí, ze kterých v uvozovkách museli utéct. No a další perlička. Libyjská pobřežní stráž vrátila 611 migrantů zpátky do Afriky. Italská levice protestuje. Čili v Německu nevědí, kde mají 300 tisíc lidí z černého kontinentu a 611 se jich konečně podařilo na tento kontinent vrátit, takže to je tedy značný nepoměr. No, ale najdou se i přesto lidé, kteří proti vracení protestují. Opravdu, kdyby to nebyla realita, kdyby
to nebylo tak závažné, tak by si člověk musel říct, že skutečně snad někdo zešílel, anebo by se tomu musel smát jako nějaké zvrhlé komedii. Opět se podíváme na hlavní zprávy, kde dnes vyšel článek s titulkem Demografický džihád. Jednou miliony lidí opustí jižní polokouli, aby odcestovali na severní polokouli. A oni nepůjdou tam jako přátelé, protože oni půjdou na severní polokouli, aby si ji podmanili a pokořili. Zvítězí jejich synové. Dělohy našich žen přinesou nám vítězství. Houari Boumediene, prezident Alžírska v letech 1965 až 1978, a byl to citát jeho slov z vystoupení v OSN v roce 1974. Prošlo více než 40 let a mračné proroctvo, čili temné proroctví alžírského revolucionáře se přetváří do života tak zjevně a výrazně, že se chce zvolat. To byla politická předvídavost. Nepřátelé eurocentrické civilizace přesně určili její Achillovu patu a našli způsob, jak nad ní zvítězit. A to bez jediného výstřelu. Přičemž střelbou a vojenským uměním této civilizaci mající navrch ve všech technologiích není možné dosáhnout ani jejího zavrávorání. Na konci minulé neděle prezident Turecka Recep Tayyip Erdogan vyzval turecké občany žijící v Evropě, aby měli v rodině 5 dětí, přičemž v samotném Turecku se má za to, že správná rodina nemá mít více než 3 děti. K tomu je i uspůsobena vnitřní demografická politika Turecka. Erdogan velmi dobře ví, že pokud by ekonomika nestíhala jít za porodností, tak to povede k zbídačování, lumpenizaci a vzniku vzpour i hladu. I když omezování porodnosti protiřečí islámským hodnotám, Erdogan v této otázce projevuje neuvěřitelnou pružnost. Erdogan oznámil, že Turci jsou budoucností Evropy a proto jsou oni povinni rozšiřovat svou přítomnost na evropském kontinentu. Já vyzývám své občany, své bratry a sestry v Evropě. Mějte ne 3, ale 5 dětí, řekl. A zdůraznil, že Evropa je nyní jejich vlast a oni musí zvyšovat tam svůj vliv. Otevírejte nové business projekty, vysílejte své děti do nejlepších škol, jednejte tak, aby vaše rodina žila v nejlepších rajónech, šoférujte nejlepší auta, žijte v nejkrásnějších domech. To bude nejlepší odpovědí na vulgárnost, nepřátelství a nespravedlnost, kterou oni učinili ve vztahu k vám. Zesumarizoval nové krédo své evropské politiky. Proto pokud to Evropa do současnosti nepochopila, tak dnes je to očividné, že Erdogan se vždy ideologicky nacházel v táboře jejich nepřátel. On chce vládnout, on chce změnit demografii kontinentu. Tento demografický džihád, to znamená zmocnění se a islamizace nových států cestou zvýšení dílu muslimů. Mnozí pozorovatelé jsou toho názoru, že Evropa už překročila bod, ve kterém je ještě možný zvrat. A je jen otázkou času, kdy kontinent, stát za státem, se začnou měnit v šariátské emiráty. Evropa do současnosti nenašla ani nevypracovala ani jeden málo maličko efektivní mechanismus proti islamizaci. A dokonce ani pravicoví politici nevědí, s využitím jakých prostředků je možné zvrátit dynamiku procesu.
U nás v Izraeli máme velmi bohatou zkušenost boje proti demografickému džihádu. Jásir Arafat ještě na úsvitu svého v uvozovkách palestinského působení oznámil, že nejúčinnější zbraní proti Izraeli je děloha palestinské ženy. A skutečně židovské obyvatelstvo v zemi izraelské bylo vtaženo do šílených demografických závodů a nebýt velkých vln repatriací, tak bychom tyto závody nebo tento závod prohráli. Námi vypracovaný mechanismus se nazývá Evropský židovský a demografický stát. My na jedné straně jsme stabilní demokracie, na druhé straně jsme národní stát, chránící svůj demografický základ. Právě proto Izrael nedává občanství Palestincům vstupujícím do manželského vztahu s Arabkami, občankami Izraele. Právě proto Izrael se neponáhlá, čili nepospíchá zaplavit stát imigranty ze sousedních států. Právě proto my nerozdáváme statusy migrantům z Afriky nebo jiných států, kde ekonomická situace nutí mnohé cestovat po světě s cílem najít lepší osud. Velmi složitá situace vznikla v současnosti v beduínském sektoru, ačkoliv polygamie u nás byla zakázána ještě nebo už v roce 1959, ale využíván byl tento zákon předpokládající až 5 let ztráty svobody nepodmínečně, kdo ví proč, jen proti židům. V prostředí izraelských Arabů mimochodem výskyt polygamie se dostal skoro na nulu, výjimkou jsou jedině beduíni. V současnosti málo kdo z beduínů se uspokojuje s jednou ženou. Po 2-3 letech po svatbě on požádá o rozvod a přivádí si z území palestinské autonomie nebo z Jordánska novou ženu. Přitom první získává status matky samoživitelky se všemi k tomu náležícími sociálními dávkami a přitom pokračuje v rození nových dětí od v uvozovkách bývalého muže. Následně s využitím té samé ochrany nebo toho samého schématu se objevuje 3. a 4. žena. Pokud uvážíme, že v takovýchto polygamních rodinách je cirka 20 dětí a někdy i víc, tak celková suma sociálních dávek od Ministerstva sociálních věcí Izraele je velmi solidní. A pokud se věci dostávají do situace, při které dochází k demolaci nezákonné beduínské osady a stát navrhuje jejím obyvatelům kompenzaci, tak beduíni požadují, aby každé ze žen byl vydělen osobitý pozemek, čili pozemek konkrétní, a vyplacena osobitá kompenzace. Nedávné masové nepokoje, které vypukly při demolaci nezákonné beduínské osady el-Hirán, jsou toho jasným svědectvím. Návrh nového zákona proti beduínské polygamii podal poslanec izraelského Knesetu, parlamentu, za stranu NDI, Náš dům Izrael, Odet Forer. Podle statistiky v současnosti palestinské ženy tvoří okolo 1/3 obyvatelstva beduínských osad. Taková situace mění jejich vztah k evropskému státu, ve kterém žijí. Loajálnost beduínů se postupně snížila na nulu pod vlivem palestinského světonázoru. Všechny tyto ženy jsou vychovány pod vlivem patologické nenávisti k židům a sionistům a v tomto duchu i vychovávají své děti, které po dosažení 18. roku života sotva půjdou sloužit do izraelských obranných sil. Ačkoliv v současnosti ještě většina beduínské mládeže slouží v židovské armádě, ale v průběhu několika let se to může rázně změnit. Poslanec Forer navrhuje prověřovat rozvody na předmět fiktivnosti.
pokud jsou spojeny se žádostí na dovoz nové manželky do Izraele. Také pokračování spolužití s bývalou ženou a jejími dětmi může být důvodem pro nepřiznání nového manželského svazku. A dokonce začátek soudního jednání z důvodu mnohoženství. Před půl rokem izraelský předseda vlády Benjamin Netanyahu oznámil, že současná vláda musí najít adekvátní řešení problému polygamie, za jehož řešení určil jako odpovědného ministra justice. Ministryně spravedlnosti Ayelet Schachet také učinila několik prohlášení proti polygamii. Na konci ledna tohoto roku byla vytvořena speciální komise, která se zabývá hledáním řešení, která by zapadala do naší koncepce evropského a demokratického státu. Připomínajíc si Erdogana, chtěl bych popřát Evropě, aby přece jen věnovala svou pozornost izraelským zkušenostem. Možná prohlášení Rady evropských států křesťanskými a demokratickými dovolilo by alespoň tak nějak trochu zmírnit nebo zpomalit plazící se islamizaci. Pomlčka demografický džihád. Ačkoliv reálně je těžké si to představit. Evropané ohrnují nos a nazývají izraelské zkušenosti řešení nepřijatelnými. Přičemž popírají ten fakt, že stupeň svobod a demokracie bude zpětně proporcionální procentu islamizace. Pro speciální noviny, respektive speciálně pro noviny EXO, napsal Zvi Zilber, překlad z ruštiny provedl Milan Semančík. Tak samozřejmě ty zkušenosti Izraele jsou velmi cenné, ale kdo by na ně dbal, když cílem je Evropu islamizovat a bílé obyvatelstvo zničit. A teď jsem, vážení přátelé, na rozpacích, který článek vybrat, protože náš čas se krátí a teď zrovna vyšly dva docela hutné články, tak z prvního vezmu jenom nadpis jako informaci, která nepotěší. Vyšlo to na eurozprávách.cz a článek má titulek Nejlepší země pro migranty. Podle Evropské unie je to Česká republika. A jedná se tam o to, že my ze všech zemí nejlépe zapojujeme cizince do pracovního trhu. V loni v České republice 79,4% cizinců, kteří se narodili v zemích mimo Evropskou unii, dostalo práci, takže to nám dělají opravdu pěknou propagaci. No a teď teda poslední zpráva. Po klientech H-systému se o odškodné hlásí oběti dalšího obřího podvodu. Je vás moc, řekli nám, popisují klienti H-systému, jak dopadla jejich snaha dosáhnout na odškodnění za průtahy. To, jak se vláda začala zabývat osudem podvedených lidí v kauze H-systém, zaujalo další oběti jiných velkých podvodníků. Na premiéra Andreje Babiše se obrátili otevřeným dopisem například lidé z kauzy známé jako Velká realitní loupež. V roce 2012 chtěli nakoupit byty u realitní kanceláře Reality 21, spadající do sítě Century 21. Peníze dali do advokátní úschovy. Advokát Miloš Vlasák však jejich 65 milionů zpronevěřil. Klienti dosáhli částečného vítězství, když jim soud přiznal náhradu škody od realitní kanceláře, která nechtěla nést odpovědnost za čin jejího smluvního advokáta. V branži bývá označován jako advokátní smrtelný hřích. A teď ještě jsou zde k tomu nějaké další informace. Ano, je to tak, pokud bude nějakým
nadstandardním způsobem pomoženo jakékoliv skupině podvedených lidí, domnívám se, tak samozřejmě se budou o to též hlásit i další. A ještě nám malá chvilka zbyla, tak další informace, tentokrát ze Zvědavce ve zkratce. Klub Linky bezpečí propaguje homosexualitu. Jeden by si myslel, že Linka bezpečí slouží týraným dětem, kde mohou zavolat o pomoc a poradit se. Bohužel to tak není. I sem pronikla homoloby a cpe své zvrácené pohledy do hlav nevyhraněných a zmatených mladých. Proto je ten homokomiks na prvním místě. Tam dívala jsem se na ty stránky a tam je několik komiksů a z nich jeden je takový homokomiks, jak to tady nazvali. V 16 letech jsme my třeba hráli fotbal, ale na homosexuální praktiky nikdo nepomyslel. Když se v dětech vytvoří povědomí, že je to normální, tak se zvrhlosti budou dále šířit a smutně dopadnou hlavně ti, co na to naletí. Uznávám, že někdo může být duševně nevyléčitelně nemocný, ale rozhodně by nemoc neměla být prohlašována za něco běžného. Tak vážení přátelé, pokud máte zájem, tak vám doporučuji se podívat na stránky Klubu Linky v bezpečí, je to normálně www.klublinkyvbezpečí.cz a tam najdete dva podle mého názoru kontroverzní takzvané komiksy. Jeden je tento, kde chlapec nešťastný přemýšlí o tom, jak má mamince a rodině sdělit, že je homosexuální a že má přítele. A druhý je zase o dívce, které je 15 a přemýšlí o tom, co dělat a jak má strach z prvního sexuálního styku s klukem, se kterým chodí, kterému je 18 a těch pohlavních styků, těch partnerek, tedy řekli bychom spíše, než tedy na počet jednotlivých aktů, měl již několik. Takže dá se říct, skvělá průprava mládeže. Já vám nyní již děkuji za pozornost, předávám slovo panu Vladimírovi Kapalovi do studia Beta a těším se stejně jako vy na jeho rozhovor s Tomiem Okamurou. Hezký večer, milí přátelé, a brzy zase naslyšenou.